Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího dobrodružství z Marzu ze hry Stationeers a dneska budeme dělat krásné věci, ono ostatně co jiného, že ano. Takže od minula se nám tady moc nezměnilo, udělal jsem trošičku úklid, trošku jsem tady vymaloval, je to tady trošku jiné. Máme tady jednu novou věc a to je počítadlo, které mi aktuálně, protože bylo vždycky strašně otravné. Vždycky úplně jít k té baterce, podívat se, proč to nejde, máme tolik a tak dále. No tak jsem udělal takový úplně jednoduchý systém, kde se zobrazuje to, kolik máme baterky. To znamená, že ono baterka se víceméně zobrazuje v nějakých úplně... Ježmarja, to byl nějaký úplně megaskok! Zobrazuje se to v nějakých úplně nesmyslných číslech, tak jsem tady udělal takový jednoduchý systém, přečteš... podělíš, protože to je nějaká úplně šílená cifra, potom to zaokrouhlíš, no prostě jednoduchý a pak to zapíšeš, máme tam nějakou konstantu. Nic těžkého, je to poměrně, jak říkám, hračka, to je vážně nic velkého, ale je to na druhou stranu velmi efektivní, protože takhle hezky vidíme, kolik máme baterek. A taky vidíme, že ty solární panely nejsou úplně 100%, jo. Není to zase žádný zázrak. Je to poměrně OK, ale potřebujeme něco lepšího. Jak říkám, stala se spousta věcí, dokonce jsem jednou umřel. Dobrá zpráva, po smrti neskončí hra, ale víceméně se oživíte znova. Jenom ve hře, v životě bych to úplně jako takhle neskoušel, nicméně já jsem to znova načetl, takže jsem vlastně neumřel, nesmrtelný sterak na Marsu. A dneska budeme dělat automatizaci systému Kytek. Protože byť náš airlock funguje teda... Ty vole, co to je dneska s ním skokává? Já jsem nějaký skokan o tyčku, nebo tak něco. Byť ty airlocky fungují dobře a tak dále, tak je pořád potřeba, aby jsme to nějakým způsobem hezky regulovali a tak dále. Takže my dneska se budeme soustředit na to, aby jsme vytvořili, jestli už ne vysloveně nějaký systém na venkovní ovládání, tak možná dokonce i na automatizaci celého tady tohle. Nesamozřejmě, že to nebude sklízet a tak dále, jo, to asi ne. Ale spíše jako, že když bude zima, tak se to zapne, když bude teplo, tak to nebude dělat nic a když bude malý tlak, tak se to taky nějaký takovým způsobem vylepší. Takže, to bychom měli. A jdeme na věc. Takže, co budeme potřebovat jako první? Já bych moc rád vypojil ten airlock, protože upřímně řečeno, já jako, ne že by ten airlock byl špatný, jo? Ne, jenže dokud my to tady nemáme hotové, tak já si myslím, že je poměrně zbytečné tady nějakým způsobem vymýšlet takovéhle příkusy, takže já to odříznu, tak, díky bohu, tak a teď to můžeme otvírat. Dobře, tak já to otevřu permanentně. Jako zubař, dámy a pánové, máte strach ze zubařů? No pokud ne, tak teďka už byste měli, protože pokud máte zubaře s páčilem, tak na to bacha. Takže, co tady máme? Máme tady celkem 10 nějakých takhle květináčků, ve kterých nám bude něco růst. Dále tady máme velký kanister na vodu, to nám vydrží ještě na dlouho, to nemusíme nějakým způsobem řešit. Teda snad, možná jo, možná ne, to se ještě uvidí. A potom tady máme vytápěč, který ještě napojíme, nebo respektive který už pomaličku, ale jistě je napojený na logistický systém, který děláme tamhle. Takže, co se stane? My musíme tady dát teploměr, který řekne, aha, je tady aktuálně, řekněme, minus 7 stupňů, mám se zapnout. A pojede. A v momentě, kdy bude 15, tak se vypne. A to samé s tlakem. Pokud tady bude tlak, který bude pod, řekněme, 30, 40, tak se zapne spínač a tento pojede krásně. Nicméně, doufám, že tohle klapne. Mělo by to klapnout. Dobrý, začneme s tím tlakem, což by mělo být... Já bych moc rád začal s něčím jiným. A víte co, začneme s tím tlakem. Takže, co musíme udělat? Nejprve si musíme vytisknout nějakou tu logistiku. Kolik máme baterky? 340, to bude zatím rekord. Já myslím, že jestli to takhle pojede, tak se dostaneme zhruba na 800 nebo 700 plus minus, to by bylo krásný. Takže, potřebujeme si vytisknout nějaké ty obvody, já jsem si nafarmil věci, takže by neměl být problém. Bude potřebovat pár těch klasických IO obvodů, to znamená, že ty tady zapneme. Já jsem strašně rád, že vždycky hraju takové ty hry jako Shenzhen IO a TIS 100 a všechny takovéhle blbosti, když člověk se naučí takové základy programování, protože tady se mi to vážně hodí. Takže pokud se vám tady tyhle hry líbí a máte zájem o další, no já bych zvážil, jestli na to tlačítko subscribe nechci zmáčknout, protože tohle jsou kvalitní říčky. No nicméně, tady máme logistiku, tu máme dva procesory, nebo respektive to jsou dva takové, já myslím, že to bude zhruba stačit. Dobře, já udělám tři, aby se neřekl, tak hodíme to sem. Ještě tady nebudeme pokládat tady tuhle mřížku, protože přesto budeme potřebovat tu kabeláž a... Aktuálně to teda bude stačit, tohle vypneme. Dále budeme teda potřebovat procesor, který je v stejné kategorii. Procesor je tady a budeme potřebovat, jako já, myslím, že když dám dva, tak jsme celkem za vodou. A pak taky nějaké to trubkstvo. Jinak samozřejmě ještě dneska pořád jedeme bez hladu, protože si myslím, že bez hladu je to dobrý. Já tady jenom zapnu, ať se mi nabíjí baterky. Teď víte, jak to dropne. Všechny solární panely jedou a přesto to padá, protože se nabíjí tyhle baterky a ty jsou poměrně velké. Tak, máme tady dva procesory, já myslím, no tak máme tři, dobře, ok. A ještě si vyrobíme jen tak pro jistotu, já nevím, jestli budu potřebovat, v každém případě paměť si myslím, že by nebyla od věci, možná nějaké konstanty, no určitě budeme potřebovat, necháme vyrábět takovou chviličku. Tak, máme dva procesory,
Máme tady nějaké ty, jo, to se zdá být kvalitní, dámy a pánové, to se zdá být kvalitní. No a co teďka musíme udělat? No tak v první řadě musíme dát do té komory, kde jsou kytky, nějaký senzor, který řekne, v tenhle moment je tam taková teplota a takový tlak. Naštěstí, všechno máme v jednom, jak nějaká kávička, co znamená, že my tady někde dokonce budeme mít, a možná víte co, nebudeme mít, protože já jsem ho použil do tohoto. Takže uděláme to jednoduše, kdy já si tady najdu, mělo by to být něco jako senzor. Senzors, tak, takže si vyrobíme senzor, měli bychom mít všechno, pořád, jsem to hezky nafarmil, já jsem se fakt snažil, abychom tady nemuseli chodit těžit a tak dále, by to bylo svižný. Tak a senzor, máme celkem 3 senzory v jednom a to je senzor je na daylight, ten používáme na trackování tohohle, aby se nám natáčely solární panely a tohle už máme skoro nabitý, skvěle. Potom další máme pohybový senzor, který potom určitě vyzkoušíme a uděláme si nějakou takovouhle blbůzku, jakože se nám budou sami rozsvícovat světla nebo tak něco. A pak ve finále je tady senzor, který se dá použít na plyn, který máme úplně ten samý v naší komoře. Naší komoře na plyn, ne, našem airlocku, který je přímo tady, co to má, on tady kouká a říká. No a tenhle senzor čte nejenom, jaký je uvnitř tlak, ale zároveň jaká je uvnitř teplota, takže my prakticky nepotřebujeme žádný teploměr, on to za nás vyřeší. Co my budeme ale potřebovat, je natankovat tady tuhle záležitost, i když otázka zní, mám já tady pravdu? A víte co, já si myslím, že mám pravdu. Ono už mi, možná jste si všimli, že můj suit a moje helma je trošku prasklá. To není náhoda. Ne. Prasklo mi to do ksichtu. prasklo mi to do ksichtu, co já tady budu nalhávat. Prostě jsem tady něco zkoušel a jedu říkám, tyho, to vydrží, prásko. Tak nevydrží, no, dobře. A takovýhle příběh moje prasklé helmy, takže mám na ní teď kus lepící pásky a bude to v pohodě. Nicméně to nám určitě teda stačit nebude, já budu potřebovat ještě pár trubic navíc. I když technicky za to, no jako budu potřebovat pár trubic navíc. Takže si najdeme pípe, to znamená trubka, pipe. A těch si pár postavíme, tady kabeláž, to si steknem. A tak dále a uděláme si pár trubek, jo. Já přesně nevím, kolik jich budeme potřebovat, ale jako lepší více než méně. Co je to tady? CO2 filter, 0%. S bojem, ty prd. A to už budou dva v tenhle moment zhruba. Tak, 6 trubek bude stačit. Tohle zastavíme, tohle bude v pohodě. Jak jsme na tom s baterkou, 400 a tyhle už jsou skoro nabité. To je dobrý. By se mohlo možná naprogramovat nějakou úplně jednoduchou říct, no to je jedno, nějakou záleží. Dámy a pánové, vyjadřete názor. Teďka netka vyjadřete, je trubky, hele. Vyjadřete názor, protože pokud se tahle hra líbí, dají se v ní dělat úplně šílenosti. Takže, co teďka budeme dělat? Teďka půjdeme tak trošku, budeme muset rozebírat, což je vždycky tak trošku takové smutné, ale v tomhle směru zcela nezbytné. Kde mám klíč? Tady mám klíč. Já tam mám trošku bordel, protože já tady mám teďku tu, já tady mám tu velkou kabeláž, jo. A tady tenhle panel a už to mám bordel. Takže tohle ještě rozebereme o jeden, protože to teďka nebudeme potřebovat. No a co místo toho budeme potřebovat? Uděláme teda tady, uděláme odbočku. Tak. A na tuhle odbočku my vezmeme. Tohle si schovám. Steknu si ty kabeláže, které tady mám, ať se mi to tady neplete. A tohle teďka napojíme zde s tím, že uděláme teda. Tady uděláme téčko. A otočíme ho na druhou stranu, tamhle, protože tam dáme nějakou tu výpust, která by měla být aktivní. Já doufám, že to bude fungovat tak, jak si myslím, že to bude fungovat, protože jinak máme trošku problém. A tak už to bylo horší. Tak, to by teda mělo být OK. Já přemýšlím, že bychom teda ještě kousek nahoru. No uvidíme, počkej, takže si skočíme pro aktivní napájedlo, což je tady tahle věc, kterou snad nebudu potom potřebovat nikde jinde, protože bychom se trošku dostali do svízelné situace, ale otázkou zní, zvládneš ty tady za A být a za B nekazit nikomu prostor? Zdá se, že ne až tolik. No, co my teďka uděláme, je protože teďka mi to tady nějak nefunguje, tak já vezmu ten panel, který mi tady spadl, svičneme si svářečku a sváříme to a uděláme tam zase tu mříž, na kterou to půjde zase naložit. Hlavně nepřepálit žádné kablíky, to už jsme tady měli, že ano, si úplně nejsem jistý, já jsem toho natáčel tolik, že už ani nevím, co jsem tam do videa dal nebo nedal. No a tady, dívejte se na to, tahle vent, pasivní, už jsem malem tady dal pasivní, co pak chce tady dát pasivní, no technicky za to. My tady chceme dát aktivní, protože pasivní se nedá zastavit. My chceme pasivní, takže pokud tady bude pasivní, ještě jednou to vyhodíš, tak se dostaneme do bodu, kdy to bude fungovat, takže já to budu muset hodit nějak
takhle. Já si myslím, že takhle to nebude naopak, takhle to nebude vůbec špatný. A teďka si najdeme ty trubky, které jsme tady někam zahodili. A uděláme tady systém toho, že to propojíme. Protože když to propojíme, tak máme vyhráno v tom směru. Teďka jenom oddělám tohle a doufám, že to půjde na to nalepit zase. Hurá. Takže zahneme trubku doleva a zatáhneme trubku sem. Co to znamená? Tady bude proudit vzduch, pokud já to budu potřebovat. Fenomenální. Více trubek teďka zatím nebudu potřebovat, takže hodíme sem. No a teďka musíme propojit kabely. Tady tyhle, tenhle senzor v první řadě. A zároveň my tady máme ještě tuhle věc. A já myslím, že to je, to má datový i elektronický vstup v jednom. Takže de facto my se nemusíme bát nějakých takových věcí, že by nám to nějaké nevyšlo nebo tak něco. Naopak by to mělo celkem i dobře fungovat. A tohle by teda šlo s tím, že kabelu asi dost mít nebudeme, ale tak to si natiskneme. To si natiskneme nové. No a tady si teda povedeme už jenom jednoduchý kablík, který půjde. No a na tom máme nejenom elektřinu pro oba dva tyhle aparáty, ale zároveň na to máme i data. A to se hodí. Tak, půlka noci pryč, máme do světla. Já mám radost, jak je tady do světla. Naším, když se revetně. Takže máme 400 energie, to by nám tam, to by nám mohlo vydržet, ale jako vzhledem k tomu, že tady zase chci začít tisknout, tak tomu úplně nevěřím. Takže hodíme tady cable coil, to tady máme, necháme, ať se nám tady chviličku kraftí. No a mezi tím si to tady nějakým způsobem uspůsobíme, protože toho máme trošku guláš. Takže. Tak, co se bude dít tady? No, tady se bude dít to, že tady se bude pumpovat. I když... Možná kdybychom to udělali pasivním vstupem. Já teďka nevím, jak to bude fungovat. Tak, tohle teďka tady prozatím pozastavíme, to nebude stačit, jo, tak by the way, ale tak co se dá dělat, furt jsem to nepostavil nějaký ten sběrač, já vím, příšerné, ale to je jedno. Takže teďka otázkou zní, jak my to uděláme? Já když zapnu, mě by teďka zajímalo, jo, já to tak propojím, jen tak, aby se neřeklo, což znamená, že tady tohle odděláme a my se teďka propojíme, protože já si nejsem zdaleka jistý, zdali ta věc, která je uvnitř, ten pasivní přijímač, zvládne cucat z de facto uzavřeného prostředí, jo. Jestli mi nerozumíte, tak to je v pořádku, protože já se tady snažím inteligentně pokládat ty kabely a to, jestli to mluvení nedává dohromady nějaké slova, tak to je už prostě bohužel se nedá nic dělat. Takže, takhle, ne, co já tím chci říct, že já potřebuji nějakým způsobem, nebo respektive my, já vás do toho zatáhnu taky, jsme to celé nějak tady zase zapojili, tady tenhle senzor, teda by měl teďka fungovat a měl by teda číst, jaký to máme tlak, jasně. A tady ten výstup, který já dokážu zapnout. A on tady bude cucat, odkudkoliv já jsem mu to tady dal. Skvělý. A to by teda mělo být dobré, jak tak nad tím přemýšlím. Jo, to myslím, že bude OK. OK, tak v tom případě to zatím teda nepotřebujeme. Na ten airlock budeme potřebovat, protože tady už nemáme žádný ten. Takže já si natisknu ještě jeden tenhle pasivní, ne kecám, aktivní, pozor. Aktivní, ten je tady, aktivní ventilace, která nám tam bude pumpovat, doufám, že na to má materiály, gold a copper potřebujeme, copper tady máme a zlato určitě někde taky, protože já jsem to tady rozhazoval trošku divně, takže to mám tak trošku po všech čertech tady. Schovej tu páčidlo, tak. A zlato by mělo být tady, takže to něco vyhodíme. Měď. Zlato, dobrý. Co mi říká, že mám low energy? Jo. Takže vytvoříme si teda jednu aktivní ventilaci. A prohodíme si v obleku mezi tím nabíječku a tím pádem to celé úplně do drbu, jo, já to mimochodem vypnu, ať se to nenabíjí, protože to by jsem se někam nedostal, nedělej další, stačí jedna, aktivní ventilace, cool. No a tahle aktivní ventilace, která tady bude sedět, jo, tak ta nám tady bude napájet celou tady tuhle šarádu, v tom, že já když ji zapnu, teďka to nezapnu, protože tam nemáme kabeláž, ale když to opravím tady, tady musí být kablíky, počkej, tyhle kablíky tady musí být, co znamená, že... A já pak budu muset trošku upravit, ale tak to trošku ostříháme a bude to dobrý. Takže to uděláme takhle na trojku, z druhé strany, i když já tady mám čtyřku pro jistotu, protože to budeme potřebovat, zpátky na jedničku, tak, neskratovalo se to? To je čas, čumím. No a když tohle zapnem, tak ono to bude tahat vzduch dovnitř, vezmeme si tady tablet, počkej, já uctuju, moment, já už mi to jednou bouchlo do ksichtu, jsem se teďka naučil, bolest je skvělý učitel, takže vrátíme tady kleště a vezmeme si do ruky tablet s atmosférickým analyzátorem a podíváme se, ono se mi to vybilo, nevadí, tak tady hodíme další nabíječku, teda baterku, tak ono mi to teda říká, že tady, když tohle zapnu, tak v téhle trubce není žádný tlak, takže já změním na intake, ať to jde dovnitř, no a teďka tady máme tlak nějakých 25, 30 a tak dále. Zároveň tohle by se mělo zvětšovat, ano, ono to žere a celý systém trubek by měl
nějak jakože by se měl nabíjet. Co znamená, my bychom měli nechat nabíjet tady tenhle nádržku. A zároveň hlídat, aby tady tenhle tlak nevzrostl. Aha, počkej, ale no jo, teď to dává smysl. Teď to dává krásný smysl. Jasný, ten tlak nemůže být menší než... Jo. Já si teďka s dovolením půjdu vygooglit, jaký je největší tlak pro tady tyhle trubky, protože jestli mi to zase řachne do držky... 60 milionů. Je to dobrý. To by mělo být OK. Počkej, ale jak když tohle vypnu... Zase mi to nebo to z toho spadlo? No dobrý. Takže, aby mi to řachlo do držky, tak budeme potřebovat nějakých krásných 60 milionů. Tak to myslím, že... To bych se teda musel hodně snažit, ale já, jak se mi to předtím povedlo, tak to nevím. No, takže to necháme chviličku nabíjet, no a z tohohle budeme ládovat. Já vždycky to budu kontrolovat, jo, protože teď já nevím, jak to udělat nějak efektivně. Z tohohle to budeme ládovat tak, aby jsme viděli, jak to vlastně bude probíhat. No a v tento moment, dámy a pánové, mám takové tušeníčko, že můžeme schovat tablet, neb ten už potřebovat nebudeme. Můžeme vytáhnout svářečku, neb tu potřebovat teda zásadně budeme. A ano, tušíte správně, budeme potřebovat i tady jeden náš iron sheet, protože se jde svářet. A aktuálně, jak to cucá ten vzduch, čukujete na to. Tak ho opatrně, ať nepřepálíme kablíky, to už tady bylo. Ježišmarja, ještě jednou to řekneš, straku. Tak, to máme, jak to vypadá? Kolik tam máme? Dobrý, v pohodě, to by mělo být OK. A za chvilku prásk, tyhle, 60, ale ne, vybíjí se nám baterka. Ono jako, jakmile se nám vybije tahle baterka, tak se nic nestane, protože tady to ještě běží na tu jednu malou záložní, no respektive to je velká, ale pořád je malá, to je paradox. Nicméně, pokud tohle všechno klesne, tak se nám akorát vybije tam celá baterie vzadu, nebo vypne se nám ten systém na zobrazování, celý ten logistický úzel, ale to je jedno. To nám jako nějak tak ultra vadit nebude. Tak, tohle teda funguje dobře, to se nám nabíjí a to by nám mělo teda nějakým způsobem stačit. Tak, teď je čas dát nějaké to programování. Nejprve Logic.io, který nám bude číst. Nejprve si tady dáme Logic Reader a uděláme si tady takovou malinkatou jednoduchou záležitost, která nám bude číst, co se vlastně děje. A zároveň si dáme vyrábět kablíky, neb těch tu moc nemáme, ale na to budu potřebovat měď, kterou jsem vyndal. Tak, kablíky. Staví kablíky, máme toho dost, 15, ne, za chvilku to skončí, ale to nevadí, to se nedá hol nic dělat. Takže, tohle jsou mimochodem jiné kablíky, ty nechcem používat. Takže, tady uděláme kablíky, protože ono to má spoustu způsobů, kterýma to půjde a nepůjde. Tady uděláme, přemýšlím si udělat takhle nějakou, ale jo, nejspíš jo. A tohle odstřihneme, tak a dáme tady tuhle junction. Tak a tím pádem Logic Reader, za prvé nabržu ty kablíky, ale za druhé... Tak, to už jsi dodělal? To už jsi udělal 15? To je rychle! Udělal 14 a ten 15 někam zmizel. A už vychází slunce. Sakra, ono se to vyplo zrovna. No prčic, na nic. Příště si musíme dát velký pozor. No zmizel jeden kabelus, no co se dá dělat. Takže, tady máme teďka tuhle aparaturu. A to by teoreticky mělo být teďka schopné, když to zapnu. Ano, tak by to mělo být dobré číst, ale... Ono je to propojené s celou bejskou, tenhle problém, to je ten moment. Takže, co my teďka musíme udělat, je schováme si šrobovák, vezmeme si tady značkovač a jdeme dovnitř a budeme popisovat, ano, budeme popisovat. Takže, my potřebujeme určit, aby tenhle pochopil, takže plynový senzor skleník. Potom tady máme aktivní ventilace skleník. Tak, a pak je tady ještě jedna věc, kterou musíme přejmenovat, a to je topení skle... Ať to máme skleník, tak, skvělý. Takže, tahle přejmenováčka je úplně výborná. Jak vidíme, slunce vychází, je to dobrý, akorát chviličku bude trvat, než se nabije tady tahle baterka, aby se celý ten feed zapl. Já tam možná dám ještě potom nějakou jinou baterku, aby se to dělalo sama, ale jedno, zase tak potřeba to není. Tak, tohle ještě nebouklo, tak to čumím. Jak to, že to nebouklo? Zajímavé. Budu rád, pokud to tak zůstane. No a teďka, co my neuděláme, vezmeme si do ruky šroubovák a řekneme, přečti mi aktuálně topení ve skleníku, přesně tak, a řekni mi, jaká tam je, řekněme, že v tomhle případě bude... Ne, počkej, to je topení, ne, topení nechci, já chci gas senzor, ale plynový senzor skleník, přesně tak, a přečti mi teplotu. A teplota tam je 280. Tak, super, to sedí. Samozřejmě se tady bavíme o teplotě v Kelvinech, což znamená, že nějaký 275 minus, což znamená, že je tam nějaký 6 stupňů Celsia, takže tam skočíme a půjdeme se podívat, jestli to je pravda.
U tohohle senzoru je tady nějakých 7-8, no, jsme přesně. Takže tohle je dobrý. Zároveň teda vidíme jeden problém a to je, že pokud já budu chtít udělat nějakou, co tady za zbloudilý kabel, pokud já budu chtít to převést na Celsius, což myslím si, že by jako nebyl úplně ten nejhorší nápad, aby jsem s tom neměl guláš, tak budeme potřebovat paměť. Takže hnedka ji tady už vyhneme a tahle paměťová blbůstka tady bude dělat jednu věc a ta bude říkat, jop, tady jsem já. A tady se budou dít věci, protože já když tohle rozstřihnu a pak tohle zase vezmu zpátky a hodíme tady tuhle trojku, tak my nastavíme jako právě toho ambasadora těch Kelvinů, což znamená, že jestli se nepletu, tak je to 275, jo, ale možná mě můžete opravit. Což znamená, že já tohle teda opravím na 200, dobře, 275. Tak. A to znamená teda, že tímhle to víceméně odečteme. Já to přesně budu... Takže teďka by to mělo být 10 stupňů, plus minus. No, ještě to... Možná to je více, já teďka přesně nevím, 10, to je fuk. Už nám to asi jede, krása. No a to teda přečteme. Skvělý, přečteme teplotu, výborně. A teďka v případě, co se stane, kdyby náhodou byla ta teplota příliš malá? OK. Teplota je příliš malá. Tak to je problém, protože my musíme zapsat nějaká ta data. Ale zároveň k tomu budeme potřebovat spoustu kablíků, takže vezmeme kablíky. Necháme si tady vyrábět další sadu kablíků. A vymyslíme, jak to teda uděláme. Takže pan čtenář tady čte, že teplota je tolik. Já budu muset ještě udělat jeden procesůrek tady. Procesůrek nám bude dělat jednu jednoduchou věc a ten nám bude říkat, kolik je tam opravdová teplota v kelvinech, což znamená, tady se dáme matematiku a výstup je teda odsud, počkej, výstupy jsou oba dva a tady je... Jo, už to vidím. Takže to uděláme takhle. A tady to hodíme do pryč a hodíme tady tuhle záležitost, aby jsme to hezky obstřihli. Tak. Tady možná dáme nějakou paměť nebo tak něco a tady to není potřeba, takže tady hodíme jenom nějakou malou. A to, když bude potřeba, tak to ještě potom nějak upravíme, ale v tomhle směru si myslím, že to bude OK. Naštěstí, jak říkám, se dá kombinovat. Naštěstí si dá... Co to bylo? Naštěstí dá se kombinovat s postavicí. Tak, co to bylo za zvuk? Myslím, že vím, co to bylo za zvuk. Tak, já už někde byl ten 15, jsem se schoval tady, jasnačka. Tak, tady máme spoustu kablů, to bude stačit. Tohle vypneme, ať to nejhučí, furt mi z toho bolí hlava. Výborný. Takže, moje matematika, můj matematikátor, teďka bude říkat to, že tebe zapnem a ty budeš. Vezmeš jedničku, což je Logic Reader. Jenže já zase nevím, který Logic Reader, protože jich máme v systému miliardu, takže si vezmeme tohle, vezmeme si toho pojmenovávat kora, tohle bude teplota, ne, tohle pojmenujeme jako S, jako skleník, teplota Kelviny, tak a tohle bude S jako skleník, systémový skleník a tohle bude teplota Celsius. Zároveň tohle přejmenujeme, aby jsme to viděli a tohle je... Celsius šipečka Kelvin. Skvělý. A tím pádem se nám to bude mnohem lépe ovládat. Nebo respektive spíše hledat pomocí toho šroubováku. Což znamená, že teďka najdeme. Vem od toho. Vem teplotu v Kelvinech, přesně tak. A odečti od toho Celsius Kelvin. A jeho výsledek je teďka 17 stupňů. Půjdeme se podívat, jestli tam je 17 stupňů, protože mám dojem, že to teda nebude 17, že to bude nějaký 19. Takže to nastavíme ještě tu konstantu o 3 navíc. To znamená, že tady uděláme 1, 2, 3 a teďka by ten výsledek měl být takový, že to je 15 stupňů přesně. Já jsem to odečetl na druhou stranu. Musím dát sem, takže takhle. Tak, 273. A teďka by to mělo být, co znamená, že je tady přesně 20 stupňů Celsia a moje logistika mi říká, že je tam přesně 20 stupňů Celsia. Skvělý, tak to bychom měli. Boží. To samé uděláme potom s tlakem, ale teďka potřebujeme určit další záležitost, další konstantu. A tentokrát to bude konstanta, která nám bude určovat, pokud je teplota menší než. Takže potřebujeme k tomu zase další paměťovku, kterou jsem tady někam hodil. Tohle jsou obvody, tady máme tu paměťovku, skvělý. A to teda plácneme sem, a ono mi to tady neříká, že to tady nejde dát. Tak je hodíme sem vedle kamaráda. Tak, to nevadí a vystřihneme to tady jako vystřihovánku, hodíme tady kabeláž trojkovou a máme hotovo a do ruky si dáme teda šroubováčisko
a nastavíme teda tady, což jak jsem teda říkal, tohle bude, počkej, co jsem to chtěl udělat s tímhle? Ano, pokud je menší než. To znamená, že tady nastavíme teplotu 15 stupňů. To znamená, pokud je to menší než 15 stupňů, tak potom se stanou další věci. No a teďka přijde trošku taková ta fikanější část, kdy my teďka musíme vzít procesor a udělat porovnávač. To znamená, ty teďka, pane, počkej, teďka nevím, se porovnávač nebo Logic IO, podíváme se. Ne, tohle není ono, takže to musí být tenhle. Compare, přesně tak, porovnávač. Přesně, přesně tak. Takže ten hodíme sem třeba. Nebo ho hodíme sem třeba, to bude možná dokonce i lepší. Opět to tady trošku vystřihneme. Tak a uděláme teda tady další vstupy pro všechny čtyři. Tak a tady udělám další, protože já vím, že to stejně budeme potřebovat tady, takže já to tady rovnou. Já tohle bude to trošku taková větší síť, takže nebudeme plýtvat s kablíkama, jenom aby jsme něco měli. Takže to tady místo toho hodíme takhle, aby to takhle vypadalo. No, bude tady spousta koleček. Není to asi úplně nejefektivnější systém, ale tak což. No a tenhle týpek mi teďka tady vezme a řekne. Je. My chceme teplota v Celsiích větší než naše memory, která je tady tahle. A to jsme zase nepojmenovali, takže nevím, jestli je ona. Takže tohle je. Ctrl-S, kontrola teploty. Tak, je tady tohle větší než tady to druhé? Úplně jednoduché. A jeho výstup je jednička nebo nula, podle toho, jestli true nebo false, pravda nebo lež. To znamená, že je teda teplota v Celsiích větší než naše kontrola teploty? Počkej, kde to tady bylo? Než naše kontrola teploty? A teďka. Teďka by to mělo napsat jedničku a píše to ne. Což znamená, no protože teďka to není úplně pravda, že jo? Protože teďka tam je, i když teoreticky tady je teďka 16 stupňů, takže ono by to mělo říct jo. Takže otázka zní, proč říkáš ne? Proč je to není zapnutý? Tak, teď to říká ano a za chviličku se to přepne na ne, protože se ochlazuje. Teďka jednička znamená ano. A vzhledem k tomu, že máme méně než 15 stupňů, tak se to přeplo na nulu. Krása! Jednoduchý. Zatím nic těžkého. A tím pádem máme teda hotovo. Co znamená, že my teďka poznáme, jestli je tam teplota, která je menší než 15 stupňů, anebo jestli tam teplota větší než teplá 15 stupňů. A prakticky pomocí tady těchto věcí my můžeme rozhodnout, zdali zapneme ten teplomet. A jak to uděláme? To uděláme jednoduše. To uděláme tak, že vezmeme tady, myslím, že to je procesor, a ten se bude jmenovat. A počkej, já si přesně nepamatuju, který to bude dělat, ale tohle bude slot reader. Ne. Tak to není ono. My potřebujeme, nepotřebujeme IO, ale potřebujeme procesor. Když si budeme natisknout další procesor. Možná se nám tady válí. Ne, neválí se nám tady. Takže si najdeme procesůrek a procesor tady si natiskneme, protože my teďka musíme přepnout. Musíme přepnout. A na to potřebujeme zlato, které jsem hodil do tohohle, že jo? Jo, a zlato mi taky pomaličko ještě dochází. Ale to nevadí, protože když tak si skočíme natěžit, z takového horor to nebude, takže si natiskneme nějaký ten procesůrek, já si natisknu ještě další dva. 712. To je skoro Harryho Potterův ten. Takže procesor ten měl být a my chceme ne matematiku, unary, minmax, compare, logic, select. Myslím, že to je přímo tenhle. Takže tohle zatím vypneme, to nebudeme potřebovat. A on teďka, počkej, pokud se nepletu, moment, já se možná pletu, jo, protože teďka pořád tady mám odehráno jenom tak asi 5 hodin, takže uvidíme, jestli to, nebo možná, ok, možná kecám, tak možná tak 7. Takže švihneme tady tuhle věc. A tady tahle záležitost by nám měla přečíst. My chceme Logic Select, ano. A on nám zvolí, podle Ačka nebo Bčka nám zvolí to, co potřebuje. A myslím, že to je ten správný. Takže tebe si tady odložíme a uděláme tady opět trošičku vylepšení našeho kabelového systému. Tak, já vím, že to je trošku příšerný, jo, ale takhle, to, co tady dělám, nemá být to, co se dá ve hře udělat úplně nejsnazším způsobem. Ne. Tohle dělám tak, aby to bylo velmi pochopitelné. Takže tohle teda máme, vezmeme si našeho kamaráda Šrobováka a teďka řekneme. Vstup od tebe bude compare, takže to pojmenujeme. To znamená, že S porovná, neumí to N, teda A,
vač teploty, skvělý. A tady tohle je S logika spouštěče teploty. Tak, ať to máme hezky pojmenovaný. Takže tohle vypneme. A teďka. Šroubováka, ahoj šroubováku, a teďka, co budeš dělat? Logika spouštěče teploty. Ne, porovnávač teploty, takže my potřebujeme porovnávač teploty. A teďka, on řekne, pokud je to ano, takže v tomhle případě je to tohle. Tak. Z nějakého důvodu, což může být tak 30 různých věcí, nám tady tohle nechce číst z toho, co potřebujeme. Co znamená, já to ještě jednou projedu. Co znamená, pokud je to, počkej. Pokud je to správně, takže ano, porovnávač teploty, a teďka porovnáš, pokud ano, tak my hledáme teploměr skleník. My si tady shodou okolností můžeme trošku otestovat, aby jsme to ukázali na názorném příkladu, hlavně jestli nám ten systém funguje. To znamená, že teďka uděláme tady trošku takový výkop a dáme si tady trojku, která nám to tady bude hezky točit, a zároveň tady dáme jedničku a to propojíme. Tak, skvělý, tohle svítí. Tohle svítí, protože to nemá žádnou podmínku. Takže a my teďka zkusíme vzít tady šroubovák a zkusíme nastavit tu ledku, která by teďka měla být napojená. Není zajímavé, proč? Jasně, já jsem trouba, ježišmarja, co se to tady dělal? Dobře, uděláme to úplně jednoduše, já jsem tady trošku zapomněl, že tohle neumí zapisovat. To znamená Logic.io, tady švihneme, hodíme ho tady, a takže se to nedáme, tam se to nevejde, no tak to je smutný, to je úplně vysloveně, to je úplně ztracený potenciál. Nicméně, my teďka tady uděláme jednoduchou věc, a to je tady tohle. Tak, slot reader, ale to nebude slot reader, ale bude to writer, neboli pan zapisovač, a my mu teďka tady dáme kabeláž, tak, aby mu to vyšlo. Protože tady tenhle slot reader, který tady máme, nebo tady tenhle select unit, neumí dělat prakticky nic moc, krom pokud se nepletu toho, že umí zapnout a vypnout nějakou věc. Takže to vyzkoušíme takhle. A my přejmenujeme tady tuhle záležitost na S zapínač teploty, tak. A teďka ty, když je teplota správná, tak zapneš zapínač teploty. Když je to špatné, tak ho vypneš. Tak, aby jsme to ukázali na krásném výsledku, jestli to teda funguje, tak přejmenujeme tady tuhle ledku a tohle bude omg, ono to funguje! To bude naše testovátko, to si vždycky takhle dělám, protože ono to je potom tisíckrát jednodušší. Takže takhle je to správně. To znamená, že pokud to je v pohodě, tak ne S teplota, ale spouštěč zapínač teploty. A zapínač teploty. Cool. Takže tohle můžeme zapnout, skvělý. A teďka tady na tomhle zapisovači bychom možná měli, a teďka nevím, jestli to bude ten vstup. Takže v každém případě, vstup bude z spouštěče teploty. Z logiky spouštěče teploty, tak. A teďka zápis bude do OMG, ono to funguje. Málo energie, to je jedno. Kolik toho mám. OMG, ono to funguje. A co zapneš? Zapneš on nebo off. Tak a to světlo by se teďka mělo zapínat a rozsvěcet podle toho, jak to teda funguje. Takže tohle mělo být dobrý. A teďka vzhledem k tomu, že ta teplota je studená, tak to není dobrý. Ale když my teďka poštelujeme tady tuhle konstantu, těch 15 stupňů, a otočíme to na nějakých úplně minus pár stovek, tak to nefunguje. A když to otočíme na pár stovek, tak to zase nefunguje. Tak co to je? Tak teď by to možná mohlo fungovat, takže schválně. Když jsme minus, tak je to v pohodě. A když jsme plus, Hergot. A? Tada! Ty brďo, ono to funguje! Takže, tohle je teda dobrý. Co znamená, že tady jsme si teda vytvořili systém,
Kde byl problém, aby jsem to vysvětlil? Problém byl v tom, že já jsem tady zapil, že on bude číst něco úplně jiného. Když je to pravda, tak on bude číst hodnotu na tomhle, což je pravda. Teďka v tom případě to není pravda. A pošle ji dál, tenhle ji zapíše. To znamená, že tady máme teďka systém, který v momentě, kdy je 15 stupňů, takže já tady s dovolením naklikám zpátky těch 15. Takhle. Dáme těch 15 stupňů, máme tady přepočítalo, takže nemusíme se štvát s žádnýma kelvinama. Tak teďka můžeme už jednoduše, ne do omega ono to funguje, ale já to jenom zrovna vypnu, ať to nezapíšem něco někam jinam. A dáme teda tady topení skleník a měnit hodnotu bude on nebo off. Takže pokud je tam menší teplota než 15 stupňů, což teďka není, tak by to mělo fungovat. Skvělý, akorát to jede přesně obráceně, takže my teďka musíme prohodit hodnotu a dáme to greater less. To znamená, že teďka by to mělo být funkční, teď by to nemělo jet. Skvělý. A jakmile tady klesne teplota, což teoreticky nevím jak otestovat, tak by to mělo začít fungovat. Regulátor teploty, dámy a pánové, hotov, hotov. Teoreticky by to mělo jet. Jak říkám, možná tady bude jakási ta muška, jsem tam. Ale myslím si, že by to mělo být relativně v pohodě. Co se týče tlaku, tak ten bude úplně to samé. S tím rozdílem, že to uděláme, no, jak říkám, úplně stejně, jenom že to uděláme trošku, asi hádám kousek opodál, protože tady máme trošičku velkou aparaturu. Nevím, jestli to budu dělat teďka, čekejte mi chviličku, jestli to bude. No tak jo, tak jdeme na věc. Takže to uděláme úplně stejně. Takže nejprve si tady dáme čtenáře. Tím pádem pan čtenář, který tady, počká, si tady schovám šroubováček, takže nejdříve pan čtečkář, to je s dovolením, nepřekážím vám tady. Pan čtenář, ten bude někde tady, víš co, stačí, dost. To je procesor, to nechci, pan čtenář je tady. To znamená nejprve, tady pan čtenář přečte, zdali pak je to kvalitní materiál, to co tady stavím, což on řekne, to je ten nejkvalitnější materiál, řeknu, tak ty si ho znáš, ty jsi světoběžník. Teďka to tady s dovolením trošku rozebereme, takhle hezky. A švihneme tady několik dalších křižovateček, tak hezky. Teď se mi to tady zase zaplo, doufám, že jsem nic nerozbil. A tady hodíme tuhle. Tak, pan čtenář. Pan čtenář je takový trošičku, nechci říct zoufalec, ale nemá co dělat. Furt jenom dělá nějaké to čtení. A to znamená, že on bude číst in device a budeš číst teplotu Celsius ne, ale budeš číst z plynového senzoru. A budeš číst teďka ne teplotu, ale tlak. To znamená, to je přesně tady tahle věc. A my tě přejmenujeme na skleník a to je tlak uvnitř. Že to neumí, nevadí. To většina lidí neumí. Takže tlak uvnitř, teďka víme. Samozřejmě teďka to nemusíme převádět, takže se trošičku ušetříme nějaký ten matematický komputační materiál. A tím pádem to je OK. Teďka budeme potřebovat jednu paměť, což znamená nějakou tu konstantu té hodnoty, kterou bychom my chtěli. To znamená, v tomhle případě to bude nějakých těch 50 kilopaskalů. Teďka nevím, jestli to bude 50 tisíc, nebo? No, to je jedno. Vytvoříme si teda jednu. Ne, nestavit tohle. Budeme potřebovat paměť, což znamená memory. Postavíme si dvě, kdyby náhodou nějaká paměť nebyla dostatečná. A víte co, nepostavím, protože mám málo zlata, nechce se mít kopat, takže snad to bude stačit. Takže pan paměť bude úplně stejně tady u všech ostatních, protože tady se ty paměti úplně krásně skladují, takže proč sakra práce, ne? Hodíme to semka, tady to teďka vystřihneme, tady to teďka se vrátíme, pojmenovátko bude potřeba, ale ne teďka, tohle sem švihneme, teď to zahučí divně. Tak a tohle bude S a tohle bude tlaková, takový požadavek. Ať víme přesně, kolik budeme potřebovat. A my potřebujeme, já teďka úplně přesně nevím, jak to funguje, jo. Ale to se dá zjistit naštěstí snadno, protože podíváme se, kolik on čte, že je uvnitř toho tlaku. Protože ano, my máme teďka, vidíte, že venku jsou 3, ale to je 3000 paskalů. Takže já nevím, jestli to chce 3 kilopaskaly, nebo tohle. Ale zapneme tohle, ona nám to přečte a přečte nám to, že uvnitř jsou 3. Skvělý. Skvělý, takže to nebude muset dělat na tisíce. OK, takže my víme, že teďka tahle konstanta nemusí být 50 tisíc, ale stačí být pouze 50. Takže to je něco, co mě velmi těší, takže tady klikáme 50. Ono je to celkem jedno, jestli to bude 50 nebo tohle, takže to je fuk. A to je v klidu. No a teďka my porovnáme, což znamená jednoduchý porovnávač.
Takže si vezmeme tady pana procesůrka. Tohle dáme dopryč. A pan procesůrek řekne, a je tam dobrá záležitost nebo není? A my chceme matematickou, ne, my chceme compare, tady tuhle. To jsou ti medvíci compare, ne? No a tohle samozřejmě musíme propojit, jinak mi to nic nenajde. Tak hezky, a ty teďka porovnej. Řekneš, je tlak uvnitř? Je tlak uvnitř větší než tlakový požadavek? A on řekne, ne, není. To znamená, že je tam méně. To je v pohodě. Jak to vyzkoušíme? Vyzkoušíme to jednoduše, naklikáme tam, nebo se ti jenom přeskočit, přehodíme, dáme less a ono to řekne, ano, je, dobrý, funguje to. Takže ne equals, ne equals, ne greater, tak. Takže teďka víme, že ono mi to říká, je tam tohle. A pozor, zapíná se topení, protože kolik tady stupňů? 5 stupňů. Excelentní, nicméně teďka to vytápí vesmír, který, což mi úplně teď jako vysloveně neto, že to vypnem, ať mi to tady nedělá bordel. Vyplo se to celé, nebo jsem vypl jenom toho čtenáře? Dobře, já to tady s dovolením. Dobrý, takže tohle vypneme, to funguje, teplota bude dobrá. Nemáme vyřešeno chlazení, pokud bude příliš velké teplo, tak budeme muset vymyslet jiný systém, tohle je jenom na vytápění. No a on teďka porovná, úplně je to tak? A ty řekneš jo? A já teďka si říkám, chceme vůbec, počkej, a nestačilo, protože já tady mám ten selektor, ten select unit, ale on více mě kopíruje úplně to samé. Já teď asi říkám, není tady ten select unit zbytečný? Zkusíme, uděláme si tady náš omega, ono to funguje. To znamená, my teďka tady dáme zapisovač. Ne, já to potřebuju, protože někdo ten zapisovač musí zapnout, jasný. Takže tady dáme teďka select unit, proto, kdyby to nefunguje, protože tady tohle nerozhodne ano nebo ne, aspoň si myslím, budeme potřebovat ještě zapisovač, který tady ještě někam tady nacpem, ale to bude v pohodě. Takže tohle, tohle a tohle půjde pryč. Teďka tady uděláme kabelovou systémnu. Co to bylo za výpadek? To mi tady nedělejte. A tady už se tam moc nevejde, ale to bude v pohodě. Takže tenhle týpek tady přečte a řekne si. Počkej, já jsem to nepojmenoval. Compare, logic compare, takže to musíme pojmenovat, ať v tom nemáme gulášora. Jsem si sundal helmu, tak aby se neřeklo. A tady tohle je S a tohle je, jak jsem to pojmenoval tam? Porovnávač tlaku. Ticho! Porovnávač tlaku a tohle jsem dal logiku. TS logika spouštěče tlaku. Tak. A to teda můžeme teďka vypnout a on teďka řekne z porovnávače tlaku. Já si fakt myslím, že tohle možná není třeba, jo. Ale to je jedno. To je jedno, už to tady máme. Takže teďka budeme potřebovat jednoho zapisovatele. Nějakého písaře. A tady mám procesor. Procesor je matematika a potřebuji ten jiný. Potřebuji ten IO, takže si ho necháme vytvořit. Logic memory nám tady neposlouží, ale dáme si tady IO. A dokonce na to máme nějaké věci, postavíme, no a de facto bychom měli být ready. De facto bychom měli být ready, takže se to přetlakuje v momentě, kdy tam není dostatečný tlak. A mělo by to být funkční. Samozřejmě by bylo asi úplně nejideálnější, kdyby jsem spravil ten airlock, který jsem rozbil, jak zvíře. Tak a švihneme to třeba sem. Tady jsem čekal, že bude trošku zabírat více místa, ale zase, že to nebude až tak horké. Takže tohle otočíme a tohle nebude logic reader, ale tohle bude writer. Zapisovač. Možná by se to mohli dát jako batch writer, ale to dělat nebudu, protože v tenhle moment tam je zatím jenom jeden teplomet. A aby jsme to dokončili, tak tady opravíme tady tohle, což znamená tady dáme junction a to by se mělo zase rozjet. Error. In config. Yeah, zase musím nastavit. Kde je ta disketka? Tak to jdeme znovu nastavit, musíme do BIOSu. Tak, cítím až tady problém, ono se to celé rozbilo. Ono se to celé rozbilo. Plynový senzor, aktivní ventilace. Jo, to všechno je dobrý, to všechno je dobrý. Tak, a my chceme jít ven.
co se zavře, to se vypustí a tohle se otevře. Skvělý, airlock funguje, disketka je úplně úžasná, mě fakt baví ta disketka. A my teďka vezmeme toho zapisovače, obložíme ho kabelama jako nějaký chlebíček. Tak, tady to ani nepotřebuje, super, a tím pádem tady už máme hotovo, kruci, to šlo hladce. Já nevím, jak dlouho tohle video bude, jo, to vás nechci lhát. Protože já to možná střihnu nějakým zvláštním úplně hektickým způsobem, ale tohle nevím. No v každém případě, podle toho, ty budeš zapisovat, ty budeš input, logika spouštěče tlaku, output bude do... do tlak, ne, teplota uvnitř. Ne, počkej, nejdřív si to vyzkoušíme na tom, vyzkoušíme si to nejdřív, ono to funguje. I když technicky na to nemusíme, dáme si teda, my chceme tlak uvnitř. Tak. A tlak je tam menší, ono to poznalo a začíná se nám to přetlakovávat. Začíná se nám to přetlakovávat, vypadá to, že to je dobrý, přečteme si, kolik tam máme toho tlaku. Tlak uvnitř je 55 stupňů, 60, 58, tyhle to skáče, to je šílený. Tohle teda se natlakovává, mělo by tam být úplně dostatečný tlakový požadavek. A vzhledem k tomu, že už nám funguje i tady tahle záležitost, tak já zapnu tady tuhle věc a mělo by se nám zapnout i topení, které se nezapíná z nějakého důvodu. Protože jsem to rozbil. No nic, půjdeme dovnitř, teďka by to mělo být seriózní airlock, takže tohle zavřeme. A tohle nám natlakuje na těch, ono to dá na 100 Kelvinu, jo, takže to bude trošku víc. Možná potom nakonfiguruje, jestli to půjde, aby to nebylo na 100 Kelvinu, a jenom na 50. Tak, a tady je teda krásný tlak těch 60 Kelvinů, dobrý. A ty nefunguješ, proč? Protože jsem tě vypl, že jo? Protože jsem tě vypl. Tak. No a dámy a pánové, je to doma. Je to doma. Já ještě jednou řeknu, zvládli jsme to. Jsme dobří. Tak. A zanedlouho nám bude vycházet slunce, což je úplně skvělý. A tady teda, no jako asi si tady jako masku nesundám, jo, to bych asi úplně jako do toho nešel, ale v tenhle moment tlak požadovaný tady je, nějakých těch 60 Kelvinů, to by mělo bohatě stačit, zima tady je taky a proto to teda funguje, ale když my budeme chtít jít ven, tak tohle zavřeme, máme málo energie, takže tohle zavřeme, to se vyčerpá, tlak nám tady kouká a úplně malinká tu hodnotu a my jdeme ven úplně krásně. Vybyla se mi baterka v obleku, takže já si to tady s dovolením prohodím, skvělý. A za chviličku mělo být ráno, protože už nám dochází baterka. No a teďka, aby to tady nevypadalo takhle hnusně, aby se mi to tady z toho nezbylilo, tak dáme si floor grating a celé to tady schováme pod tady tenhle pod, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 budeme potřebovat. A tohle jsou víceméně ty mříže na zem, které to celé schovají, co znamená 3, ještě 3. A celou tu logistiku uvnitř schováme, ať na to nevidíme, ať nám to tady nezavazí, protože v tomhle směru to úplně nějakým způsobem nepotřebujeme. Tak, dáme si ne tuhle, to je ošklivá, ale dáme si tuhle. Tak, celé to schováme. Tak, a nejenom, že to tady vypadá velmi hezky, ale zároveň je to tady velmi, velmi funkční. Možná jsem to neměl zadělávat, protože to možná nefunguje, ale tak to je problém budoucího styraka. No a jak to teďka otestujeme, jak říkám, za chviličku mělo vycházet slunce, začíná se rapidně oteplovat, na horizontu vidíme nějakou tu záři a já to uložím, protože tohle bylo celkem fenomenální. Mimochodem mám tady save alive really, to bylo potom, co mi to bouchlo, říkám, cože, já jsem to přežil, tak to si uložím, aby to nebouchlo znova do držky. A v tenhle moment se začíná krásně oteplovat, dobrý, takže my půjdeme dovnitř. Tak, začíná se nám to tady čerpat, jasný, na 100 paskalů a jdeme dovnitř, tady je minus 7 stupňů, ono to ta chviličku přejde. A no a teďka budeme tady stát a čekat. Ostatně, než tady budeme čekat, tak se podíváme na atmosférický analyzátor, aby nám tady řekl, jak to teda vypadá. A zdá se, že teda uvnitř je 95% CO2, je tady trošku dusíku, to by nemělo vadit, tlak je tady ideální, kyslíku tady není dost na to, aby já jsem začal nějakým způsobem jako tady dělat příkusy, to ne, ale problém bude jinde, protože tenhle tlak se uvnitř bude neustále jenom zvětšovat. Proč? Protože my vždycky natlakujeme tuhle místnost, ta je na těch 60-50, a pak natlakujeme tohle a pustíme to dovnitř.
To znamená, my potom musíme udělat ještě druhou podmínku, protože to bylo tak jednoduché, a to je, když tlak bude větší než třeba 100, tak se spustí druhá záležitost a vyčerpá to, protože pokud tady bude hodně velký tlak, nebo to tady, tak to tady odpálím. No a v tenhle moment teda všechno funguje absolutně skvěle. A co my teda uděláme, že zasadíme kytky. Teda počkáme, až se to oteplí. A zasadíme kytky. Kriste, co to bylo? Počkej, co? Co sakra práce děje? V každém případě teplota vevnitř už je skoro stabilní a teď mi to tady ťuká nějaký satan na dveře, nebo co to je? Co se děje? Já asi tuším, co se děje. Ona nám dochází baterka. Okej. Ve dne. Já myslím, že to dělá to vytápění. Ježišmarja, to je strašně náročné, to vytápění. Okej, no a to nevadí. V každém případě by to mělo víceméně stačit, tak aby zanedlo se to vyplo. A já teďka s dovolením si dám stavět generátor na teplotu, který teda bude zásadně potřeba, neby jinak přijdu o život a všechno, co je mi milé. Takže to asi teďka úplně nepostavím, jo? Že mi to tady teďka bude házet bordel. Tak nic, dobře, počkáme, dobře. Já chci jít dovnitř! Zavři se, tak, zavři se, dobře, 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 natlakuj se. Ať mě to neodpálí tady, tak, pěkně tlakuješ, dobře. No, energie bude evidentně mnohem větší požadavek, to vytápění si žere teda ale opravdu královsky, to znamená, že ani přes den nám to nestačí. A já hádám, že udržovat tu teplotu pak nebude taková bída, jo, ale to když teďka zavřeme, tak asi jako nebudu úplně dělat tu největší hloupost, co jsem kdy udělal. Postavíme, ne, postavíme ten generátor na solidní palivo, nebo solidní palivo, nějaké to pevné palivo a máme hotovo. Nicméně, dámy a pánové, jak vidíte, máme funkční airlock, máme funkční natáčení systému, máme zobrazování baterek, která teďka nefunguje, protože nefungují baterky, a máme kontrolu tlaku, kontrolu teploty a tak dále a tak podobně. Zvládli jsme to naprosto královsky, ale absolutně fenomenálně, musím říct, že mě tahle hra absolutně, absolutně baví a doufám, že vás taky. Pokud vás baví, tak prosím, nezapomeňte vyjádřit názor, protože na tom tady záleží. A pokud čirou náhodou ještě nemáte subscribe, no, tak to běžte okamžitě napravit. Pokud budou další nebo nebudou další videa, to už je teda zcela na vás, pokud tady u tohle videa bude samozřejmě nějaká odezva, kterou řeknu OK, tak to si vyplatí dál natáčet, tak se budeme soustředit na tuhle hru dál, pokud ne, tak se vrhneme na další, her je spousta a my zase najdeme něco krásného. Díky, že jste tady dneska se mnou byli, doufám, že se vám to líbilo a taky doufám, že se brzy uvidíme i u dalšího videa.